Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího videa na kanále Jdeme žrát. Nedávno jsem byl na nákupu v supermarketu a úplnou náhodou jsem tam natrefil na ten zázrak a napadlo mě, že jelikož mě hodně sledují studenti a vždycky v komentářích spousta lidí píše, že sice jsou pizzy a burgery za 250 korun fajn, ale že bych mohl natočit něco i studentského, nějaký obyčejný instantní polívky, které jsou zvyklí z nějakého důvodu jíst studenti na kolejích, takže jsem neváhal, koupil jsem všech 7 druhů, který byly v tom obchodě a dneska si je zrecenzujeme. Pokud náhodou nevíte, o co se jedná, tak to jsou polívky přímo do hrnku, to znamená, že je hodíte přímo do hrnku, zalejete je vodou a jíte nebo spíš pijete. Co se týče ceny, tak je skoro všude seženete za 10 korun, takže ta cena je opravdu přívětivá. Otázkou ale zůstává, jak moc to člověka dokáže zasytit, protože ve finále z toho máme asi 200 ml polévky, což je opravdu malinká porce, i když si dáváte polévku někde v restauraci v rámci obědového meníčka za nějakých 35 korun, řekněme, tak skoro vždycky tam je takových 330 až 400 ml. Tohle je, dá se říct, poloviční porce, takže je to opravdu na takový hodně rychlý zasycení, snad, uvidíme. Já si pamatuju, když jsem poprvé v televizi viděl reklamu na takovouhle polívku do hrnku, nevím, jestli to bylo zrovna Maggi, ale byl jsem z toho úplně nadšený. Bylo to takových dobrých 15 let zpátky a byla to zrovna doba, kdy jsem si ty instantní polívky docela užíval. Každopádně, přátelé, připravil jsem si hrnek, dokonce jsem si připravil 3 různé hrnky, všechny edice, které kdy byly od Jdeme žrát, nebo který kdy budou, bílá, červená a oranžová, takže dneska to tady všechno ochutnáme a doufám, že si aspoň někde i pochutnáme, takže si připravte něco dobrýho k jídlu, ať u toho neslintáte, i když nejsem si jistý, jestli tady u toho někdo slintat dneska bude, ale doufám, že jo. Jako první ochutnáme asi tu nejklasičtější slepičí polévku. Když se dívám na její energetickou hodnotu a porovnávám to s těma ostatníma polévkama, tak je tady zrovna nejmenší. 39 kilokalorií na jeden sáček, váží to 12 gramů a tady máme ten skvělý obrázek od Maggi, který říká, že je to z dobrých věcí. Pokud jste se dívali na hotovky od Maggi, tak jsme tehdy pochopili, že těch dobrých věcí tady bude úplně minimální množství, ale schválně se podíváme. Jak jsem říkal, váží to 12 gramů, to si zapamatujte. A je to slepičí polévka s těstovinami 33% instantní. Ale přátelé, normálně tomu nebudete věřit, ale sušené slepičí maso kousky, 4% podíl. Já vám to tady přiblížím, pokud to někoho zajímá. Když to budeme převádět na gramy, tak je tady přesně půl gramu kuřecího masa sušenýho. A myslím si, že můžeme otevřít ten první sáček a ochutnat ho. Návod úplně jednoduchý, obsah sáčku vysypeme do hrnku, zalijeme 200 ml vroucí vody a dobře zamícháme, necháme 2-3 minuty stát. Řeknu vám, že to nevoní vůbec špatně, to vysypeme. No moc tam toho opravdu není. Takhle se na to podívejte, jak to vypadá a pojďme to zalít vodou. Tady to množství by odpovídalo asi 200 ml, zamícháme a počkáme. Tak, 3 minuty máme za sebou. Na první pohled je taková opravdu chudá a řídká ta polévka, ale to jsem samozřejmě očekával, stejně asi jako většina z vás. Ale musím říct, co mě překvapuje, takže nevoní vůbec špatně. Skutečně to vůni připomíná nějakou kuřecí polévku. A přátelé, doufám, že teď jíte něco dobrýho. Pokud jo, tak vám přijde dobrou chuť a já tu jdu ochutnat. No dobře, není to úplně hnusný, není tam žádná taková ta extra chemická příchuť, která většinou u těch instantních polévek bývá a která mi vždycky vadí nejvíc. Skutečně, když zavřete oči, když nevíte, z čeho se to dělá, tak si představíte takovou trošku vodnatější slepičí polévku. Možná do těch dalších polívek budu přidávat trošku méně vody, ať je to takový koncentrovanější ta chuť. Těstoviny, které tady jsou, tak jsou neskutečně gumový. To jsou přesně takový ty nepříjemný mini těstovinky, které se vám lepí k zubům a o té zelenině v podobě pár kostiček mrkve sušené, tak asi nemá cenu ani mluvit. Kdybych měl odpovědět na otázku, jestli se z toho najíte, tak samozřejmě, že ne. Nebuďte naivní,
39 kilokalorií ještě nikdy nikoho nezasytilo. Víc vás samozřejmě zasytí takový ty instantní nudle za 5 korun, ale pokud zapojíte trošku fantazii a budete skutečně věřit tomu, že jste se najedli tou polévkou, tak 1-2 hoďky vám to možná vydrží. Kdybych to měl nějak shrnout to hodnocení, tak opravdu to není hnusný. Čekal jsem, že to bude horší. Nemáte z toho samozřejmě žádný chuťový požitek, neužíváte si to nějak extra, ale bodově bych tomu dal asi takových lehce nadprůměrných 5,5 z 10. Jako další tady máme francouzskou polévku, taky z dobrých věcí, s vepřovým masem, kterýho je teď 2,5%, pokud někoho zajímá složení, tak v rychlosti tady. A pojďme si to otevřít. Zase tam máme nějaký prášek a nějaký těstovinky, který vypadají asi takhle. A zalijeme to vodou. Takhle si myslím, že to bude stačit, trošku zamícháme a počkáme. Tyjo, tahle voní hrozně výrazně cibulkou. Vidím tam nějaký ty těstoviny. Taková opravdu výrazná zeleninová nebo spíš cibulková vůně. Takhle vypadá a ochutnáme. Tak skutečně, jak jsem tam dal míň vody, tak ta chuť je taková mnohem výraznější, mnohem koncentrovanější a je to i takový chutnější. Chuťově bych to přirovnal asi k nějakému zeleninovému vývaru, co ty těstovinky. Ty jsou takový trošku tvrdší, ale tahle francouzská polévka je celkově asi o dost zajímavější než ta první slepičí. V bodovém ekvivalentu bych to vyjádřil asi 6,5 body z 10 a tohle se docela dá. Tak koukám, že jsou tím dál lepší. Jako další je můj favorit, samozřejmě rajská. Stačí nakreslit krásný rajčátko na obal a víte, že si to koupím. Je to zase pozor z dobrých věcí, jsou tam skvělá rajčata, jak tady píšou. A co mě překvapuje, je energetická hodnota té polévky, protože to už je 83 kilokalorií, což je vlastně 2x víc, než měla ta slepičí. Rajská polévka s těstovinami 17%, složení rajčatový prášek 24%. Jak se dělá rajčatový prášek ze skvělých rajčat? Dobře, nechci to vědět. Tady máte složení, pokud vás to zajímá. Pojďme si to hodit do hrnku. Tentokrát máme oranžový, i když ne, já použiju ten bílej, protože tady u té polévky je zrovna důležitá ta barva finální. No ty brďo, to voní úplně zvláštně. Vypadá to úplně zvláštně a skutečně je to takový červený prášek, kterýho je docela dost v porovnání s těma předchozíma polévkama. Takhle to vypadá a zalijem to vodou a uvidíme. Na začátku to smrdělo hrozně nepříjemně práškově, když se podíváte na tu polévku, tak tam ten prášek ještě skutečně je. I když jsem se to snažil opravdu poctivě promíchat. Dobře, no, tak to pojďme risknout. První nepříjemná věc, to jsou ty těstovinky, ty nudličky v tom. Tak ty se nestihly uvařit, ty jsou takový křupavý. Samotná ta polévka má takovou opravdu nepříjemnou sladce kečupovou chuť. Není to úplně rajská polévka, tak jak si ji představujete, ale je to skutečně přibližná chuť, když vám kečup leží asi rok v ledničce a vy si z nějakého důvodu rozhodnete, že ho chcete ochutnat. Tak přibližně takhle to asi bude chutnat. Každopádně není to příjemný, jak já mám rajčata rád a o rajský polévce ani nemluvím, tak tohle bych rajskou polévkou nikdy nenazval. Dal bych tomu asi 2 body z 10 a po druhý už nikdy. Dobře, prosím, ať ty další jsou lepší. Začínám z toho být smutnej. Jako další tady máme česnekovou polévku z dobrých věcí s výborným česnekem. Mně se hrozně líbí ty superlativy, jak používají u těch produktů. 12 gramů, 52 kilokalorií. Česneková polévka s krutony, který tvoří 50% obsahu sáčku. Sušený česnek 3,9%. Tady pokud někoho zajímá složení, tak v rychlosti. Pojďme to tam vysypat. Takhle to vypadá skutečně, jak vidíte, tak ty krutony tam tvoří většinu, nebo podle nich polovinu té polévky. Zalejeme to zase vodou, zamícháme a počkáme. Tak jako řeknu vám, že tato polévka voní opravdu dobře. Voní 100% nejlíp ze všech polévek, co jsme dneska ochutnali a díky té vůni na ní mám docela i chuť. Vidíme tam ty už rozmočený krutonky, vidíme tam kousíčky česneku skutečně, tak to ochutnáme. Dobře, tak jo. Tohle je dobrý. I ty krutonky skutečně křupou tak, jak mají. I ta polévka má nějakou chuť, nějakou normální chuť. Bude to nejspíš tím, že zrovna česnek je taková věc, se kterou můžete udělat cokoliv, ale ve finále bude stejně chutnat jako česnek. Tohle je fajn a jako mega rychlou sváču za 10 korun, když samozřejmě není nic jiného po ruce,
tak bych si tohle dokázal i představit. Bodově, samozřejmě zase v rámci instantních polévek, tak bych tomu dal krásných 9 bodů z 10 a tuhle vám můžu asi i doporučit. Jako další si dáme hříbkovou polévku, která obsahuje 3,4% sušených hub, z toho většinu žampionu, teda hříb smrku jenom 1,3%, 22 gramů, což je podstatně víc, než má většina těch polévek, 89 kilokalorií, tady v rychlosti složení. Takovýhle přímo prášek jsem asi nečekal. A toho prášku je tady opravdu dost, takže to pojďme zalít vodou a ochutnat. Tak, tahle má určitě nejzajímavější konzistenci, protože bych řekl, že je skoro krémová, koukněte se na to. Já jsem řekl kvůli tomu, že tam toho prášku bylo nejvíc. Opravdu to voní jako houbová polévka. A ochutnáme. Úplně koukám, kam až se ten chemicko-potravinářský průmysl dneska dostal. Tohle skutečně chutná jako normální krémová, žampionová nebo houbová polévka, která ku podivu ani není špatná. Tady ten hrnek vás asi skutečně dokáže na pár hodin zasytit a je to zase se budou opakovat překvapivě, chuťově docela dobrý. Mně to prostě chutná. Dokonce bych řekl, že jsem opravdu nečekal, že něco takového jde udělat z takového sáčku. Abyste to líp pochopili, tak bych tomu dal klidně 9,5 bodů z 10 a je to opravdu dobrý. Já jako fakt nevím, co říct, jsem překvapený, že za 10 korun, že může instantní polévka takhle dobře chutnat. Jako další si dáme slepičí z chili, tady máme 1 papričku ze 3, jak moc je to pálivý. Mělo by to být dost podobně jako ta úplně první polévka. 14 gramů, 47 kilokalorií, tady zase složení pro ty, koho to zajímá. Pojďme se na to mrknout. Opravdu je to dost podobný té první polévce, tak ji zkusíme zalít vodou. Máme tady docela dost nudliček, zase nějakou tu mrkev a dost výraznou vůni kuřecího vývaru. Tak to schválně ochutnáme, jak moc je to pálivý. No jako jo? Skutečně to je pálivý a docela i dost, řekl bych dokonce 2 papričky ze 3, ale musím říct, že pálivost přidává zrovna tady té polévce jakousi zajímavost. Bohužel ale tady v té polévce převládá jakási práškovitost zase a úplně to kazí celou tu chuť. Dokonce i přesto, že jsem říkal, že je zajímavější než ta první, tak bych jí za tu práškovitost dal asi i míň bodů a viděl bych to asi na takový 3 body z 10 a opravdu to asi není nic, co by vaše chuťové buňky i o té pauze 5minutový nějak potěšilo. Máme tady konečně poslední polévku, je to hrášková a teď je tam lahodný zelený hrášek, je to bez barviv. Složení mouka ze zeleného hrášku 32,6%. Bla bla bla, sušený zelený hrášek 5,3%. To nevypadá zas tak špatně, tady složení pro ty, koho to zajímá. Máme tady zelený hráškový prášek, to vypadá trošku jak wasabi. Máme tam skutečně pár kuliček sušeného hrášku, tak to pojďme zalít vodou a mrkneme se na tu magii od Maggi. No a koukám, že ta konzistence je hodně podobná, jak byla u těch hříbkový polévky. Vůně řekl bych, že ano, že vzdáleně tu hráškovou polévku ji připomíná. Takhle vám to ukážu na kameru trošku blíž a ochutnáme. Ten hrášek v tom je takový příjemně sladký. Samotná polévka opravdu připomíná jakýsi hráškový krém. Ono to bude nejspíš tou moukou ze zeleného hrášku, protože díky ní to skutečně chutná hráškově a tak asi jak to chutnat má. Tohle je další docela zajímavá, řekl bych, že i chutná polévka z téhle série a tahle taky vypadá, že by vás dokázala na pár hodin zasytit. A troufnu si říct, že většině lidí bude i chutnat, tohle opravdu není špatný. Kdybyste chtěli bodový hodnocení na tuhle polévku, tak bych řekl asi takových 8,5 bodů z 10 a tuhle vám můžu asi taky doporučit. Tak přátelé, tohle byla poslední polévka z dnešní recenze. Kdybych to měl nějak shrnout, tak musím říct, že jsem překvapený, protože když jsem se díval na ty sáčky za 10 korun, tak jsem si říkal, že to bude stejně hnusný, nebo dokonce jsem si myslel, že to bude ještě horší než ty těstovinové hotovky od Maggi, ale ne, když zavřem oči na to, že to samozřejmě není čerstvá polévka, že to asi nebude úplně jako nejzdravější jídlo. Přece jenom je to instantní polévka a dneska na všechno ostatní zavíráme oči a hodnotíme to prostě jako instantní polévku. Tak jako instantní polévky mě to prostě příjemně překvapilo.
Samozřejmě ne všechny, některý jsou opravdu špatný, ale dokonce já si dokážu vybrat minimálně 3, který bych si dal klidně i znovu. To je ta hříbková, to je ta hrášková a česneková. Tyhle 3 instantní polévky skutečně nechutnají špatně a když se to vezme v rámci toho, co to skutečně je, to znamená, je to sáček za 10 korun, který hodíte do hrnku a za 3 minuty ho vypijete, tak je to prostě fajn věc. Teď vám vyskočí jako vždycky naše tradiční hlasování, tam mi můžete dát váš názor na dnešní polévky, jestli jste je někdy ochutnali. Pro dnešek by to bylo asi všechno, doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak nezapomeňte jako vždycky na palec nahoru. Určitě ho sdílejte mezi kamarády, ať se na to můžou taky podívat. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.